máš divný AKčko. Jeden je long, pushuje long, pushuje long. Dobré ráno. Oh, oh, víš. Běžte před, běžte na B, Kima, běž na B. Elo, prosím, Elo, pojď ke mně, Elo. Tyba, to zní divně, Elo, tady, když mluvil na nějakou Elišku třeba, nebo... Jo, flešní mě. Hej, Brumlo, jsi tady nebo ne? Jsi fakt odešel, vole, řekni mi to, když tak aspoň, kurva. Teda, to mě asi neřekneš, že jsi odešel, ale... Nemají tě rádi, proto se otáčí, dej jim černý puntík. To víš, až tě jednou a po 48 hodin pod most. Čum, jako vyjebu. OBA! NE! Na mostu. Bomba. Hele, bomba! Ačko, ty Bčko. Pardon. Da. Ještě tam je jeden v toxiku. On se vohnul! B smoke, dva B. Nebylo. On ten bombu, rychle. Už B, už vidím. Olej, Daro! Ups. Nahevnu na Ačku, jo, tamhle jo. Ne, co prosím, 92 ve třech? Ten Bčko, já jsem zabil jednou. Hraju se sem jako Gotama? Hej, no jasný, jo. To je pak na hovno, no. Já taky, ale nechci jim to říkat. O, já se nemutnul. Je to na katy, doufám. Co jsi říkal? Ale nic, to byla legrace. Jdeme na to. Hello, teď jsme full. Klid, v pohodě. Jo, za studnu tu hovadinu. Můžem napsat haha? Haha. Jo, buď trošku toxická. Na midu jeden down, ale mají smoke na short, jo. Dobrý, no, tak je taky down. Pičo, vyskočí z okna stejně. Bench. Dvaja bench. Jeden bench. Van. Jeden auto a jeden... Help, dělejte. Bench. Tak jo, no. To byla hlava. To nebyla hlava, ani byla kámo. To byly tak. <tady. laughs> Taková upřímnost, ne. To byla hlava, no to nebyla ani omylem, kámo. Prostě. Když si chceš domluvit, nevím, třeba zítra. Aj. Nezabíjej mě! Ježiš, já jsem dneska strašně dobrý. Hej mi jako, Wolfre. Pohodos. Ježiš, já se lekla, já tě takhle velký ještě neviděla. To bylo ještě malý. Když to trošku pohladíš, mám to vyroste. Je, před Bčkem má bombu. No hele, tomuhle bych možná věřil. Neviděli jste to nikdo, uni. Pustit do hajzlu. A to nebyl správný smoke. Ha! Ha! To si z toho benchí, tak vůbec neví, co mi to má v konektoru. Prostě Arab. Jsi... to jsem ho fakt jako zabil.